Zdravíčko, pánové. Vítejte u dalšího dílu na hru Dishonored. A naším cílem bude vyslechnout Sokolova a potom samozřejmě zabít paní Boylovou. Tak, alkohol ti nebudu kupovat, ty blbečku. Uvidíme, jak na tom budou krysy. I'm obliged to safeguard Dunwall's greatest intellectual asset. I can only tell you so much. I was not permitted to... Tak. Chris si užil. A my teďka můžeme jít. Já tenhle typ chce, abych vyřídil toho... jednoho kokota. To vyřídím, protože za to dostanu tu runu. Jak jsem si to minule spadl u toho... u těch Pendletonů. Tak to není za to, to je za tohle, to je ta runa. Jo. Royal costume ball, huh? That'll be fun. Pozvánku mám. You ready? Yep. Já mám pocit, že ta Boylová je úplně vždycky v těch bílejch šatech. Já jsem si myslel, že se to mění nějak. Že to je náhodný, ale není. Ona je fakt vždycky v bílejch šatech, co jsem to hrál už několikrát. Jo, a dneska jsou tady ty tolbojové. Možná se nějaký zapíchnem, přemýšlím. Ono se na ně musí jít ze zhora. Z výšky se na ně musí skákat. A zabít přímo toho člověka, který je v tom stroji. Tak tam máme runu, tam máme další věcičky. Tohle je asi... ne, to se nebude jako civilista, já nevím. Jdu na večírek, kámo, ale ty mě vůbec nezajímáš, takže tak. Tak já si vypnu Steam rychle. Tak. Zpřízněnost s morem, takže na mě ty truchlící... jo, když mě zraní, tak získám manu. Jo. Kdo ví, jak to nepotřebuju. To po mě furt střílí? Ale střílí po mě, ne? Tyjo, tam je Chris dole. Wow, tam je party. Mám doplavem snad. Mají tady piraně? Myslím, že ne. Tam se asi neteleportuju úplně. To znamená, jak se na tom s těma runama. Mám jednu, ne, mám dvě. Vitalita, křivin času, dál půjdem asi do... to za křivin času je super věc, jo, ale je drahá jak svině, no. Žravé hejno je fajn, poryv větru je fajn. Jako není to kdo, nejsou to kdo ví jaký schopnosti, no. Tohle to srází k zemi, nepřátelé. Umím jakoby i já skoro, no. Pak se tím dá rozrážet, že jo, dveře je zamknutý a dáš se mrskat ty enemalci na zeď, tím je to zabije, že jo. Zdraví hejno, prostě vyvoláme hejno Chris, který zabijou toho enemáka. Ovládnutí můžeme ovládat zvíře, potom i člověka na chvíli. No, to je někdy docela sranda, ale... já jsem tohle nikdy moc nevyužíval, no. Vitalita, regenerace a zdraví. Já si ten pomalej čas, tak... se bude hodit stopro.
sign. Invitation, please. Oh, I have. No. Drew Waverly threw a garden party, and we slipped in after the Estermonts canceled. Well, pozvánka pana Buntiga. Right this way, sir. Do you know about tonight's game? Oh, yes. They're going to wear the same costume in different colors, and we're meant... Oh, there went my invitation. Oh, to mě zajímalo, hele. You don't know what's in those buildings. No place is safe, then. I don't understand what's happened to this city. Ah, Mr. Bunting. You just had someone here pretending to be you. Welcome. Another party game. Pan Buntek, no jo. Pan Buntek má smůlu. Počkej, jak tady mohl být předstíral, že jsem já, když jsem ho zabil na ty židli. Should we gather for whisky and cigars tonight? Never do. Tak Lorčo, tady máte tu zprávu, rovnou vás zabiju. Tentokrát legit. Pendleton is a gutless lying sack of shit. Paying you well for this. Jo, tak dám mi runu, to je docela dobrý. Myslím, že lepší věc by mi asi nemohl dát. It's damn cold tonight. Hurry up and let's see what you're made of. Be it noted that Lord Pendleton's representative has a pistol. You may proceed. A contest of honor will take place between to jsem dal pět nábojů, jakože ho mám zabít pětkrát, jo. Lord Shaw, the challenged party. You will each turn and proceed to the marked positions and remain facing tak dělej, away from each other as I count down from three. You may then turn and fire at get will. On with it. I'll kill this fool and we can all go back inside. Sorry, my lord. We shall proceed. Stop. Stand right there. Three, two, one. Nevím, jaký dělo budete prohrávat, ale on úplně zmysel, pánové. Takže tak. A to bolka v kroji? Jsem si ani nevšiml nikdy. Laskavý hostitel. No, můžeme ovládat být jako si něco dále. Ach, to je úplně k ničemu. Pánové, co máte? The party's indoors this time. Oh my, that's wicked. Hello. Tak, jdeme na bál. Careful. We tried for a peek upstairs in the manor. Napíšem se do knihy hostů. I should have taught him some manners. This party is a sham. I'm sure he's just doing his job. Did you hear about Mrs. Brimsley? You'll never believe this. What is it now? Of course I don't mean you, but people welcome are to the boil, and the boils are awful. You, go ahead, help yourself. I can, yeah, man. I can carry. Who invited I'll you? Never miss you it. Don't look familiar. Stop I know that. Everyone. Nemusíte se bát, já vám počerím všecko. Aby jsem z toho měl taky nějaký profit, jo? Jo. Někde tady byl ten Lord Shaw. Nebo ten s tou krysí hlavou, ten blbeček tady. Že to je mi kámo úplně jedno. You there, stop that.
Já mám jenom chci po čeruček nemince, víte. No. Já z toho jako pokecám, kámo, ale... Je mi to jedno, hele. Já je chci zabít. Welcome to the Boyle estate. Welcome to the party. I say nothing against the Lord. Tady máme paní Boylovou. Tu trů, kterou máme zabít. Si tady zase naspem kapsy. Klíč od její ložnice, to je tahleto, no. Ale kde máš ten vzkaz, ty ženská jedna? To není ono. To bude asi jinde zase. Jsem tady vždycky zmatený z toho. To bylo omylem, pardon. Ano, v tom pustil alarm. To se rád dělá. To kde ten zkaz, ale? Že je v bílém. To je jenom deník. A někde musí být ten zkaz. Já bych se šel schovat do té ložnice, no jo, tak vidíš, to je nejlepší úplně věc. Počkej, kam jdeš, kámo? Tam ne, jako. Ale ani náhodou. Nepovoluje se. You're him, aren't you? I'm not. Not like this. Not like this. Zabiju je všecky? Jo, já pak nedostanu tu odměnu od toho sluhy, co? Jednu runu nedostanu, no, protože jsem je neušetřil. Ale ona je ještě jedna ta Lady Boylová, ale... Já si, že to byla ta v bílém, no, ty vole. Co jsi říkal, vole?
To mě zajímalo, jestli po mně půjdou, ale už nějakoby ani jeden z nich mě neviděl. Ten týpek spadl prostě z balkónu. Tak sválně si po mně půjdou, asi tady savenu. Jop, všiml si mě. Tak jdeme na rodeo, pánové. Tak vypadá. Jsem trochu přehnal s těma kulkama. Jau. To píče, vole. Ten vysoký chaos, ty vole, to je chaos, fakt, ach jo. OK, takže oni o mě vědí, to je problém trochu. Zpásleně. Jo, to šlo, to co? Ty vole, já to snad nedám. Ty vole, to je věc. Máme to hotový? Myslím, že jo. To je jo. Dobrý. To bylo kurva těžký. Tam se fakt nedá je zabít všechny, ty vole, na takovouhle obtížnost. Tak co, pane Tallboy? Hm.
Dá se to. Ty vole, to je věc. To jsou věci, tenhle chaos vysoký. I hope you enjoyed your evening, sir. No ty vole, to jsem si užil, vole, dvakrát jsem cípl Samueli, vole. Uf, ty vole. Tak, tohle to nešlo úplně podle plánu. 14 nepřátel zabitých. Polezli jsme Šáva, zapsali jsme se do host, do knihy hostů. Že to je nám hok hovnu, vole. Všechno jsme pozbírali, tak aspoň, že to. Docela dost peněz. Tak, dejte mi tu runu, pane. A now we've done away with a woman and a noble woman at that. But Boyle was a viper. She helped the Lord Regent kill the Empress. So I don't feel a thing for her. Personally, I heard you upheld my name in a rather spectacular style and add some risk to yourself. I want to thank you for it. This little item has been helpful to my family over the generations. But I think you'll find more use for it than I ever will. Go on. Take it. You've had a long night, Corvo, but I fear it's not over. Havelock and Martin have already cooked up something more for you. They would like to see you now. In Havelock's chambers above the bar. Jestli on ví, že mám ty schopnosti a zná toho outsidera, že existuje, tak proč by mě zradil ten týpek, když ví, že si pro něj prostě dojdu, ty vole. To je logika jak prase. To build something for you? I can make anything. No jo, vole. Tak. Dosah žiletkový menu. Kapacita granátů, nice. Kapacita nábojů hlavně. Kapacita šipek. Kapacita žiletkových min. Optika masky. Máme všecko úplně. To znamená, že si dáme nějaký náboje, nějaký šipky, granáty, žiletkový miny, tohle, zbytek do nábojů. Tak a je to. Tak to jsme na tom docela slušně, bych řekl. 30 nábojů do pistole. Pendleton's here someplace. The river's the only way out of here. Hello, love. Corvo, the time has come. Tak našel čas poslední mise, nebo teda podle vás. Vyzrát si skurvení. Tak. A teďka pojedeme se Samuelem do Dunwall Tower, jo jo. Tak to samozřejmě uděláme v příští epizodě. Dneska to bylo trošku chaotický, ale tak víte co. Vysoký chaos, nejtěžší obtížnost. Musíte být trošku chaotický, ne? OK. Tak to bylo pro mě všechno a mějte se vaši a čus.